Ahoj lidičky, takže si ukážeme, tady už máme dva ochočení psy a máme tady vlka, jak ho ochočit, takže máme kost, takže budeme ho muset podplatit kostí, nevím jestli nám 4 kosti budou na to stačit, a 2 kosti a máme pejska, máme hafíka. A je to tam. Můžeme to udělat v kostičku. Tak. Půjdou za náma. Tady máme dalšího. Jinak bych chtěl upozornit, že kočky se na míru milovnou obtížnost neobjevujou. Takže budete si muset na kočku pořídit těžší obtížnost nastavení. Tak, vidíme, jestli půjdou pořád za náma. Tak co, hafíkové. Tak, pojďte. Vyběhej. Tak, takhle se získá pes.